Ahoj. V tomhle videu se dozvíte rozdíl mezi koučem, psychoterapeutem, psychiatrem a terapeutem. Já vnímám, že mezi těmihle profesemi občas vzniká trošku zmatek a můžeme se dostat do situace, kdy si budeme říkat, jo, mám fakt těžký životní období, potřeboval bych pomoct, nevím od koho. A tak věřím, že po tomhletom videu budete mít trošku víc jasno, na koho se případně obrátit. Jako prvního tady máme kouče. Kouč je specifický v tom, že vychází z toho, že klient sám je specialistou na celou tu svoji životní situaci, jedině on sám ví, jaké jsou všechny okolnosti, ví, jaké má možnosti, takže i on sám dokáže nějakým způsobem přijít s tím řešením, které by pro něj samotného bylo ideální. Kouč je tady od toho, aby vás provedl tím procesem, aby vám pomohl podívat se na svůj problém z různých úhlů pohledu, aby vám pomohl třeba různýma kreativníma technikama právě přijít s tím daným řešením. Také vám pomůže dojít k tomu, aby to vaše řešení bylo opravdu reálný, protože my si občas říkáme, že tak bych to mohla řešit takhle a jsme schopni se proto nadchnout, ale přitom tam máme v tom zamotané děti, máme v tom zamotané to, že z té práce nemůžeme vlastně odejít, protože bychom neměli peníze, máme v tom zamotaných spoustu dalších věcí, tak coach nám pomůže zajistit, aby to řešení pro nás bylo opravdu reálné, dodržitelné, aby jsme se v tom cítili dobře. Zároveň může fungovat jako takový motivátor, který nám pomůže opravdu dodržet to, co jsme si přece vzali a všechno splnit tak, aby k té pozitivní změně v životě mohlo opravdu dojít. Coach se také zaměřuje hlavně na přítomnost a pozitivní budoucnost, nezabíhá moc do minulosti. Na rozdíl třeba od těch dalších profesí, o kterých budu mluvit, tak coache nezajímá, co jste dělali, když jste byli malí, jaký jste měli dětství a tak. Vyloženě směřuje klienta do té současnosti a do pozitivní budoucnosti. Za koučem můžete jít, když třeba si potřebujete udělat trošku pořádek v životě. Občas máme v hlavě zmatek a nevíme, co se děje, nevíme, co ani chceme, aby se dělo v budoucnosti. Tak kouč nám může pomoct ujasnit si myšlenky. Taky nám může pomoct s nějakým důležitým životním rozhodnutím. Třeba koupit barák nebo byt, rozvést se nebo se nerozvést, odejít z práce nebo v ní zůstat a jenom se zařídit, aby nám v této situaci v práci bylo dobře. Můžete za nima jít třeba i s tím, když máte nějaký cíl, víte, co chcete, ale netušíte, jak se k tomu dostat. Tak s tímhletím vším a s různýma dalšíma tématama vám může kouč pomoct. Potom tady máme profesi psychoterapeuta. Psychoterapeut je odborník na psychický zdraví a psychickou pohodu, který má za sebou rozsáhlý psychoterapeutický výcvik. Ten výcvik se skládá z teoretické části, sebezkušenostní části a potom i ze supervizované praxe. Psychoterapeuti se zaměřují na různé přístupy. Máme tady psychoanalýzu, racionálně emoční behaviorální terapii, a kognitivně behaviorální terapii a různé další přístupy. A většinou psychoterapeut, nějaký konkrétní, preferuje nějaký z těch přístupů, takže kdybyste si vybrali tohodle odborníka, tak se klidně můžete podívat na to, jak k terapiím přistupuje, jaké techniky aplikuje. Můžete, nemusíte. Klidně můžete si vybrat random nějakého terapeuta, jít zkusit jeho přístup a klidně se s tím konkrétním psychoterapeutem pobavit o tom, jestli je to pro vás to pravé, nebo byste potřebovali jiný přístup. A spolupráce s psychoterapeutem je většinou dlouhodobější, je to o postupných změnách a o různých uvědoměních a je to spolupráce často i na několik roků, ale zároveň psychoterapeut řeší i různé těžší problémy, takže když máte i problémy, které vám brání v běžném fungování, máte nějaké úzkosti, deprese, ani nemusíte být diagnostikovaní, prostě jenom se cítíte fakt blbě a brání vám to v běžném fungování, tak s psychoterapeutem se z toho postupně můžete dostat a postupně můžete přijít na to, jak s těmhle stavama pracovat a třeba se jich i úplně zbavit. Potom tady máme profesi psychiatra. Psychiatr je vyloženě doktor, který studoval medicínu a jeho zaměřením je psychické zdraví. A tím, že je to doktor,
tak má k dispozici nejtěžší kalibr různých způsobů, jak pomoct pacientovi. Může předepisovat medikamenty, a může doporučit hospitalizaci a má prostě největší možnosti, jak pomoct s těžkýma případama. Specializuje se i vyloženě na patologické stavy, což znamená, že to jsou stavy, které opravdu brání v běžném fungování v tom smyslu, že jsou to velmi těžké deprese, velmi těžké úzkosti dlouhodobé, různé panické ataky, můžou to být i poruchy osobnosti, můžete za psychiatra mít s různýma halucinacema nebo fakt těžkýma stavama, protože psychiatr právě vám může pomoct i medicamentama a různýma dalšíma způsobama. Dál tady máme profesi terapeuta. Terapeut je velmi široký pojem. Mezi terapeuty se řadí i odborníci, kteří pomáhají s psychickým zdravím, ale taky s fyzickým zdravím, protože sem patří třeba i fyzioterapeuti. A dají se sem zařadit i terapeuti, kteří praktikují akupunkturu, různé další alternativní přístupy, hypnoterapeuti, arteterapeuti, muzikoterapeuti, všechny možné profese, které se zaměřují na pomoc klientům s psychickým a fyzickým zdravím. Pojem terapeut není u nás legislativně regulovaný, takže pokud byste si vybrali terapeuta, tak si zjišťujte, jaký má background, co se týká vzdělání. Zjišťujte si určitě, jakým způsobem pracuje. Doporučuji zjistit si i nějaké doporučení nebo recenze od jejich stávajících nebo bývalých klientů, to vám taky napoví hodně. A určitě dejte i na svoji intuici, protože tím, že tahle profese není legislativně regulovaná, tak si terapeut může říkat úplně kdokoliv, tak doporučuji vyzkoušet si i sezení s ním a zjistit, dejte i na svoji intuici, protože to vám určitě napoví, jestli ten člověk je kompetentní, jestli vám skutečně může pomoct. A výhoda, co se týká těchto terapeutů, je, že mívají často velmi progresivní alternativní přístupy a práce s nimi může být velmi rychlá a efektivní. Zároveň ale taky nemusí, takže zase zjišťujte si nějaké dodatečné informace v tomhletom. Tím, že pojem terapeut je velmi široký pojem, tak se specializují na velmi širokou oblast problémů, se kterými za nimi můžete přijít. Často to jsou terapeuti, kteří se specializují na osobnostní rozvoj a řeší nějaké bloky z minulosti, podvědomé programy. Na to se třeba specializuju i já, taky pracuji s podvědomými programy, což je super v tom, že odblok podvědomých programů člověka velmi rychle posouvá. Nicméně ne každý je připravený a ne každému vyhovuje takhle rychlá spolupráce. Takže vždycky si zjišťujte, jakým způsobem ten člověk pracuje, jestli by vám to vyhovovalo. No, doufám, že to, o čem jsem mluvila, bylo srozumitelné. Doufám, že vám to trošku napovědělo, jaký je rozdíl mezi těmhle profesema a že třeba máte i víc jasno v tom, za jakým případně jít. Pokud vám video pomohlo, dejte like. Pokud by vás zajímaly videa podobného typu, tak dejte klidně odběr, budu ráda a těším se na vás u dalšího videa.